Vaše střecha je vystavená různým vlivům počasí. Dnes už je zřejmé, že se podnebí mění a jeho účinky se zhoršují. My v Monýr si však na počasí nestěžujeme. Bereme tyto změny jako výzvu při návrhu našich produktů. Ve větrném tunelu, který je jeden z největších na světě ve střechařském průmyslu, testujeme naše střešní systémy na ty nejtvrdší podmínky. Testujeme velké množství vlivů a parametrů. Sklon střechy, dešťové srážky, proudění a rychlost větru až po podmínky za bouřky. Neskoušíme jen běžné limity, ale jdeme až daleko za ně. Pozorujeme, analyzujeme a potom stanovíme přesné závěry, aby jsme mohli navrhnout spolehlivé střešní prvky, schopné odolávat všem klimatickým podmínkám. Nakonec každý prvek v našem tunelu propustí vodu. Důležité otázky ale pro nás jsou, kdy a jak. Všechny prvky střešního systému, nejen tašky, musí projít ověřovacími testy. Je to jediný způsob, jak se ujistit, že celá střecha odolá všem vlivům počasí. Led, mráz, těžký sníh, silné větry a hnaný déšť, vysoké teploty, intenzivní slunce a kyselé deště ze znečištěného prostředí. Všem těmto podmínkám musí střecha odolávat po desetiletí. Střešní tašky musí odolat vysokému zatížení. Zatížení simulující vliv sněhu a krupobytí je výrazně vyšší, než jaké požadují normy a předpisy. Extrémní vítr může střešní tašky vytrhnout ze střechy. Proto je důležité, aby i neviditelné části střechy pracovaly správně. Uchycení tašek je důležitou součástí střechy. Celý systém testování je naší odpovědí na extrémní podmínky počasí. Nejkrutější pro střechu jsou účinky slunce, vlhkosti, znečištění a mrazu. V klimatických komorách testujeme odolnost našich střech na vzájemné působení těchto vlivů. Jsou to jedinečná zařízení, která byla vyvinuta na základě našich zkušeností a klimatických dat získaných ze všech klimatických oblastí celého světa. Kvalitní materiál si ale vyžaduje i kvalifikovanou montáž. Brass Akademie v německém Heusenstamu a školící centra Bramak jsou důležitými místy na vzdělávání pokrývačů a odborníků na střechy. Teorie sama nestačí. Praktická zkušenost s manipulací a montáží výrobků je důležitá na pochopení jejich vlastností a funkcí. Při praktických školeních se komponenty nejdříve předvedou a následně si účastníci individuálně trénují jejich montáž. Bramak tak neustálým tréninkem svých odborníků zdokonaluje jejich schopnosti potřebné k profesionální realizaci střech. Teprve až všechny střešní prvky vydrží všechny naše testy a projdou rukama vyškolených pokrývačů, dostanou oprávnění zastřešit váš domov. Budoucnost se jmenuje Bramak Star. Nová kvalita střešních tašek s aktivní povrchovou vrstvou. Povrchovou vrstvou Star učinil vývoj technologie výroby střešních tašek významný krok směrem do budoucnosti. Střešní tašky s aktivní povrchovou vrstvou Star vynikají celou řadou inovovaných funkcí. Extra pevné tělo střešní tašky představuje účinnou ochranu před extrémními vlivy počasí. Chrání před prudkým krupobytím, silným deštěm a bouřkami. Optimalizovaný tvar je výsledkem nové výrobní technologie. Hrana tašky je po celém řezu hladká a zvyšuje ochranu před usídlením mechů, řas a lišejníků. Speciální pigmenty v povrchové vrstvě tašek Classic Star odrážejí 3x více infračerveného záření než běžná krytina. Odrazem infračerveného záření se snižuje teplota na spodní straně střešních tašek Classic Star až o 10 stupňů. Výhodou je nižší teplota v podkroví v letních měsících. Poznejte střešní tašky Bramak s novou aktivní povrchovou vrstvou Star. Nová kvalita s high-tech ochranou.
Budoucnost se jmenuje Bramak Star. Nová kvalita střešních tašek s aktivní povrchovou vrstvou. Bramak. Střecha na celý život.